Tak, připravení? Jo, jasný. Jo. Tak, klapka. Scéna 6-6. Ostrej. Hele. Jo. Já přeším, jestli, jak to udělám. Já bych chtěl, no dobrý, tak jo. Jo. Já chci začít tady na ní, víš. Jo. A pak to na ně, jak to dělají, tak to na ně doostřím, abys to dal střinu na to, co jsme dělali z druhé strany. No můžeme. Tak, akce. Pak na stíny ještě, počkej, ne, dobrý. Můžeme teď. Tak. Řekni ještě. Toho, no, mě to dneska nevytrhlo, nebo? No, jedem. Od toho pozdravu. Jo. Tak akce. Tak. Papa. Čau. Čau. Nazdar. Ahoj. Jo, kdybyste mě scháněli nebo hledali, tak mě najdete zítra v tisku. Stop.